Petr Fousek začal s futsalem v 80. letech minulého století v Praze na Hanspalce, kde založil tým Konflikt Praha a jako předseda klubu se postavil i mezi brankové tyče. Po sametové revoluci se tehdejší venkovní malý fotbal zaregistroval jako futsal a Petr Fousek se stal v roce 1990 jeho prvním předsedou. V příštích deseti letech ho zabudoval pod křídla ČMFS, tedy dnešního FAČR, a postaral se o vznik a rozvoj futsalové reprezentace. V roce 1992 obsadil do pozice sekretáře futsalu Otakara Mesteka, který po něm v roce 2000 převzal funkci předsedy na dlouhých 22 let. Petr Fousek se tehdy stal generálním sekretářem ČMFS a čestným předsedou Komise futsalu. V našem sportu projevil naprosto skvělé funkcionářské i diplomatické vlastnosti. Nastavil legislativu a z pozice člena komise Futsalu UEFA a FIFA pomáhal Futsalu i na mezinárodní scéně. V červnu roku 2021 se stal předsedou FACR a i v této pozici je partnerem a podporovatelem Futsalu. Petr Fousek také podpořil dohodu o změně předsedy svazu Futsalu a s Radkem Lobem nyní připravují smlouvu o spolupráci mezi FAČR a svazem Futsalu České republiky.